největší veletrh spotřební elektroniky na světě CES 2018 v Las Vegas letos přinesl opravdu mnoho převratných novinek ze světa technologií. My jsme vybrali 5 horkých novinek, které nás zaujaly nejvíce a na které byste se měli v následujících měsících rozhodně zaměřit. Letošní veletrh nabídl mnoho nového v kategorii virtuálních a augmentovaných realit. Největší pozornost však vzbudila nová verze headsetu HTC Vive Pro. Největší novinkou na headsetu je určitě dvojice OLED panelů o velikosti 3,5 palců s vyšším rozlišením 2x1440x1600 pixelů a výslednou jemností 615 pixelů na palec. Více pixelů se v praxi projeví na čistším a detailnějším obrazu, na kterém by i z takové blízkosti už neměla být toliko zřetelná mřížka. Další změnou od původní generace je implementace sluchátek přímo do headsetu a zároveň obecné zlepšení kvality audia. Lepší zvuk by mohl přinést opět o něco více pohlcující zážitek z virtuálního světa. Design headsetu zůstává věrný své předloze, i když několik rozdílů se tu přeci jen najde. Nejvíce do očí bijící změnou je hned duo kamer přímo na středu přední části. Kromě toho se přepracování dočkal i hlavový most, který je pohodlnější a má lépe vyvažovat váhu headsetu. Společnost HTC taktéž nově oznámila i bezdrátový adaptér, který konečně umožní fungovat s brýlemi bez kabelů. Adaptér je určen jak pro nový, tak i pro původní model headsetu HTC Vive. Nového VR headsetu HTC Vive Pro bychom se mohli dočkat už v první polovině tohoto roku. Podle prvních dojmů veřejnosti a specifikací vypadá Vive Pro hodně dobře a my se na něj určitě blíže podíváme v recenzi, jakmile se nám dostane do ruky. Mnoho novinek si pro nás letos připravila i společnost Nvidia. Ta konečně spustila betu streamovací služby GeForce Now a zahájila spolupráci se světovou službou Uber v souvislosti s umělou inteligencí v automobilech. Největší pozornost ovšem sklidily nově představené velkoformátové herní displeje s příhodným názvem BFGD. Tyto obří obrazovky se mohou pyšnit rozměry 65 palců, 4K rozlišením, 120 Hz obnovovací frekvencí a podporou HDR. Nechybí zde ani technologie G-Sync, minimální odezva, kterou dnes vídáme pouze u dobrých herních monitorů a nadprůměrný jas 1000 nitů. To vše navíc s integrovanou funkčností konzolí Nvidia Shield, díky čemu se tak dostaneme k obsahu ve vysokém rozlišení ve službách jako jsou Netflix, Amazon Video a nebo YouTube. Velkoformátových displejů BFGD bychom se měli dočkat už letos v druhé polovině roku, kdy se do prodeje dostanou modely od společností Acer, Asus a Hewlett Packard. Větší vyloženě herní obrazovku jsme tu doposud snad ještě neměli a sami se už nemůžeme dočkat, až si je vyzkoušíme v praxi. Na své si letos přišli i fanoušci značky Razer. Minulý rok se americká firma na tomto veletrhu vytáhla s prototypem herního laptopu se 3 monitory. Letos se výrobce pro změnu rozhodl využít své herní telefony Razer Phone v rámci konceptu zvaného Project Linda. Tento projekt slibuje propojení Razer Phoneu se speciálně upraveným notebookem, který jakoby z oka vypadl modelu Razer Blade Stealth. Notebook je stejně velký, má stejnou podsvícenou chroma klávesnici a zůstaly zde dokonce i porty. Namísto touchpadu ovšem skýtá otvor pro vložení Razer Phoneu. Po připojení telefonu k USB-C konektoru se na monitoru zobrazí desktopové prostředí, které je zcela odlišné od toho, než najdete v samotném telefonu. Nejde tedy o pouhé zrcadlení systému Android. O výkon celé sestavy se pak bude starat Razer Phone, ve kterém momentálně najdeme 8-jádrový procesor Snapdragon 835. Telefon ale zároveň funguje i jako druhá obrazovka, reproduktory a touchpad v jednom. Notebook ale není jen stylovou skořápkou s logem Razer a navíc sebou přináší kapacitu baterie pro delší výdrž a 200GB úložiště. Monitor nabídne také obnovovací frekvenci 60 Hz, což je v porovnání se 120 Hz displejem telefonu tak trochu zklamání. I přesto ale Project Linda zní a hlavně vypadá více než slibně a my můžeme jen doufat, že v dohledné době dojde k jeho realizaci. Své oficiální světové premiéry se dočkala také dlouho očekávaná čtečka otisků prstů implementovaná přímo v displeji. Toto prvenství nenáleží Samsungu, LG ani Appleu, ale poměrně neznámé čínské značce Vivo. Výrobce ve svém zatím nepojmenovaném modelu smartphonu představil tuto novou technologii a nechal tak za sebou všechny světové giganty, kteří jej v následujících měsících budou určitě následovat.
Čtečka v displeji údajně funguje stejně spolehlivě a intuitivně jako klasický senzor otisků prstů. V tomto případě se ovšem samotný senzor nachází přímo pod OLED panelem a díky mezeře mezi pixely dokáže přesně rozeznat daný otisk. Tato nová čtečka má už své první pro a proti. Mezi obrovské klady určitě patří to, že senzor zůstává vpředu tak, jak jsme zvyklí, a i přesto můžeme mít telefon s tenkými rámečky na všech stranách. Nevýhodou je však pomalejší čtení a reakce senzorů ve srovnání s klasickými čtečkami. Na druhou stranu je to ale jen první generace a jen otázkou času, než se tento typ senzorů zrychlí. Na veletrhu bylo také k vidění mnoho dronů, ale žádný z nich nebyl tolik kompaktní jako selfie dron Selfly od společnosti AEE. Tento dron je totiž tak malý, že se vejde přímo do speciálního krytu na telefon. Na danou velikost nabídne Selfly dron poměrně dobré parametry v podobě 13-megapixelové čočky, možnosti natáčet Full HD videa a 4 až 5 minutovou výdrž na jedno nabití. Samotný dron by měl něco vydržet, protože jeho tělo je z kovu. Ovládání zařízení zde probíhá přes mobilní aplikaci a maximální dosah drona od ovladače je téměř 14 metrů. Dron se bude prodávat rovnou se speciálním krytem, který sedne na všechny telefony o velikosti 4 až 6 palců, což je vlastně drtivá většina všech dnešních smartphonů. Kryt zároveň nabídne dostatečnou ochranu pro drona, když ho nebudete používat. Kompaktní Selfly dron implementovaný do krytu telefonu se zdá být jako dobrý nápad, který by mohl svět selfie dronů opět posunout o něco dále. Dron se ve světě začne prodávat už v první čtvrtině tohoto roku. Tohle byla naše pětka novinek, které nás na letošním veletrhu CES 2018 zaujaly nejvíce. Tak trochu zklamáni jsme naopak byli z toho, že jihokorejská dvojka Samsung ani LG zde nepředstavila nové a hodně očekávané nadupané telefony. Na oficiální odhalení vlajkových lodí Samsung Galaxy S9 a LG G7 si tak budeme muset počkat až do února na mobilní veletrh v Barceloně MWC 2018. Naše dojmy z veletrhu CES 2018 tedy znáte. Nezapomeňte dolů do komentářů napsat, co na letošním veletrhu nejvíce zaujalo a zklamalo vás.